Dobrý večer. Host dnešního interview Z1 tuze rád utrácí za zákusky a snad i proto je jeho nejoblíbenějším způsobem odpočinku pro jistotu sport. To si pak klidně může dát navrch oblíbené brinzové halušky, zapít je neméně oblíbenou piňou koládou a když to dobře dopadne, tak nikdo na něm nic nepozná. On by to měl mít totiž všechno dobře spočítané. Nejenže je ekonomem, ale už 7 let stojí tento příznivec Thatcherové a Dostojevského v čele Národohospodářské fakulty Vysoké školy ekonomické, docent Jiří Švarc. Dobrý večer, pane děkane. Dobrý večer. Máte rád sladké? Velmi. Velmi. No ono, liberálové mají vlastně sladký život. Trh to tak nějak všechno vyřeší, takže proč byste se zneklidňovali i v době krize? No tak samozřejmě, že my známe svá omezení a své možnosti a víme, že nemůžeme překonat nepřekonatelné. To znamená, nemůžeme si dávat nereálné úkoly, jako že obrátíme ekonomický vývoj. Takže liberálové mají takové své jasný koridor, v kterém se pohybují. Liberálové jsou zodpovědní. Dobře, ale co když to vemu úplně naopak a řeknu, že vlastně liberalismus je v krizi, když se podívám všude, jsou samé státní intervence, zachraňují soukromé podnikání. Není čas rozpustit liberální institut třeba, který jste založil? Tyto nápady už tu mělo několik lidí, ale byly hodně, naštěstí byly hodně vzdáleni od liberálního institutu. A já jsem jej spolu založil už před více než 20 lety. A pořád ho držíte, no ale teď je ta velká krize, že jo? A všichni říkají, ten liberalismus je vlastně jenom taková iluze. Nakonec vždycky se to musí nějak všechno zachránit regulacemi a dozorem. Samozřejmě, že zkoumání příčin krize je velkým tématem pro nás a musím vám říci, že příčiny krize nejsou vůbec jasné, protože jsme velmi blízko zkoumanému předmětu, ale rozdělujeme se podle intuice a jedni si intuitivně myslí, že je to liberalismus, mezi něž teda já nepočítám vás. Já se jenom ptám. Pane magistře, vás tam nepočítám. A jiní si zase intuitivně myslí, že jsou to státní zásahy, které to způsobily. A já patřím k té druhé skupině a budu činit vše pro to, abychom našli i pro to relevantní údaje. Ale soudí to čas, až se podíváme zpětně na tu krizi, dozadu asi. Samozřejmě příčiny velké hospodářské krize nebo velké deprese z let 29 až 33, pro rakouské ekonomy skončí až v roce 38-39, tak o ty se přeme v ekonomické obci dodnes. Aha, takže nikdy nebudeme mít úplně uspokojivého viníka, nebo protože vždycky budou zařazení lidé. Jak se vlastně, když jste vy ten liberál, jak se člověk stane liberálem? Je to výchovou v rodině nebo studiem ekonomie? Nebo čím z hůry to třeba přijde na vás? Já si myslím, že to nikdy není nic zcela jednoznačného. Je to kombinací a já jsem vyrůstal ve velmi takové názorově tolerantní rodině a rodiče mě vedli k tomu, abych si na věci dělal sám úsudek. Takže to vzniklo v rodině a pak jste tím studiem se v tom jakoby ekonomie, utvrdil. Já si domnívám, že studium ekonomie tomu hodně napomáhá. A zvlášť se vytvořilo velmi vhodné klima u nás a to vhodné klima spočívalo právě v tom totalitním režimu, který jsme tady měli, protože zakázané ovoce nejlépe chutná. A proto my jsme měli velké ambice a byli jsme přímo nadšení, když jsme mohli číst literaturu, která nebyla volně vlastně dostupná. Co vlastně chutnalo vašemu synovi, který, jestli jsem pochopil, pokračuje v té liberální tradici? Tam žádná rebelie proti tatínkovi liberálovi nebyla? Tak to se musíte zeptat jeho, ale Já jsem potěšen tím, co můj syn dělá. Jsem potěšen i jeho názory, i jeho přístupem k životu. A
rebelii si zase vybrala ta druhá část mých dětí a to je moje dcera, takže tam zase až tak moc potěšen nejsem, ale ono se všechno mění, zlepšuje. A co ona dělá, dcera, jestli si můžu zeptat? Pohybuje se také v ekonomii? Nebo? Ne, dcera se nepohybuje v ekonomii a její největší koníček je její pes. Aha, to je hezké. Teďka aktuálně, když se podívám, tak spolu se svými proděkany jste vypracoval podle novinářů výbušnou zprávu o činnosti tzv. Akreditační komise. To je ta, která rozhoduje, jaké obory se mohou na které vysoké škole učit. Komise je podle vás podjatá, možná ani není nezávislá. Naznačil jste, že se obchoduje s licencemi. To jsou poměrně vážná obvinění. Ne. Víte, že komise je podjatá, tak o tom... Akreditační komise jako taková není podjatá. To já nemohu říci. Tam je rozhodování akreditační komise netransparentní. To je prostě zásadní teze, z které já vycházím. A vy já učiním všechno pro to, a ten materiál je konstruktivní, má ambici učinit všechno pro to, aby se to změnilo. Tohle na adresu akreditační komise. Pak zajímá spíš ekonomie. Já nemohu vůbec posuzovat, co se děje v oblasti fyziky, chemie. Ale tak navenek jako vyplynulo, že vás zaujalo, že těch rozhodnutí je strašně moc, že na to musí mít málo času. A oni se brání tím, že teď na to se připravují měsíce, dělají to odborné týmy a oni už to jenom zúřadují na konci. To neberete, tuto nábytku? Tuto námitku bych bral, kdyby rozhodujícím tam byl ten tým, který to připravuje, to je pracovní skupina pro jednotlivé obory, ale tam předsedkyně akreditační komise řekla, že to ona není, že ona pouze je poradním orgánem. Takže pokud je to celá akreditační komise, tak vám musím říci, že oni pak posuzují stohy spisů, které jsou vyšší, než když jsme vydávali ministry, jak chodili na vládu ještě s těmi spisy. Takže to asi si to dokážete představit, jo? Ale já z toho skutečně akreditační komisi nepodezírám, že to tak je. Myslím si, že tam hrají velkou roli ty pracovní skupiny a tam mám zásadní problém. Tam mám zásadní problém v tom, že to rozhodování těch pracovních skupin je netransparentní a ta stanoviska. A předsedkyně té akreditační komise, paní profesorka Dvořáková, je vlastně vaší kolegyně z vysoké školy. To ona je z jiné fakulty. Jiné fakulty, nicméně neberete to trošku stejné tak univerzity. Jako, že jste si to měli říct na té univerzitě, jestli to ona třeba nevnímá nekolegiálně, byla hodně taková, vypadala naštvaně. No to jsme si asi neměli říct, protože ona zastupuje úplně jinou instituci a já postupuji institucionálně. Teď, když jsme mluvili o Vysoké škole ekonomické, vy jste se utkal s panem profesorem Hindlsem o post rektora. A pokud se nemýlím, bylo to už podruhé, už jednou jste takhle se utkali a vždycky zvítězil on. Čím si myslíte, že to je dáno? Vítěz vždycky ten lepší. No to ano, ale třeba, já nevím, třeba on kandidoval do Senátu za ČSSD, není to tím, že třeba ekonomická škola je tak víc levicová, vy jste na ní moc liberální, nebo nějaké vysvětlení máte? No, vítěz je lepší. To je moje vysvětlení. To je od vás jako takové hezké. Nakonec vy jste se taky pokoušel o Senát, pan profesor Hingels taky, a ani jeden jste neuspěl. Mezi náma byl ale zásadní rozdíl. Ano, protože, naprosto zásadní, protože já jsem se pokoušel o Senát jako Jiří Švárc, který kandidoval sám za sebe, nekandidoval ani za nezávislé, celou kampaň si platil a všechno, co s tím souvisí. A stálo vám to za to, když nakonec se ten úspěch nedostavil v podobě toho místa? Představte si, že mi to stálo za to. Byla to pro mě mimořádná zkušenost setkávat se s lidmi, absolvovat 96 meetingů a setkání. A to bylo v tom kraji, odkud pocházíte? Novičín, Moravskoslezský. To bylo v tom kraji, kde pocházím. Novičínsko, ano. Myslíte si, že ještě rozumíte těm lidem, kteří tam žijí? To asi není moc liberální kraj, třeba bychom řekli. Kraj nemůže být liberální nebo lidé, neliberální. Kteří tam žijí, žijí tam úctyhodní lidé a já jsem tam doma. Ano. Přestože už bydlím od roku 79, od začátku studií v Praze, tak domov
Mám pořád teda v Ale rozhodně jste úspěšný děkan Národohospodářské fakulty. Jaký jsou ti vaši studenti, když se třeba podíváte na člověka, kterému je 18, 20 let, dokážete odhadnout, toto by mohl být třeba budoucí guvernér Národní banky? Tak já vám děkuji za ten kompliment, že jsem úspěšný děkan. No si jo, byl jste po druhé zvolen, udělal jste tam řadu změn, takže něco tam vidět je. Poznal byste teda toho budoucího guvernéra? Nepoznal. Ne. To se nedá, že by chodil zachmuřenější nebo nějak více věnoval studiu. Na pohledu toho nepoznáte, ale musím vám říct, že učím už od roku 79, v roce 79 jsem začal studovat, takže učím od roku 84, takže to už je více než 25 let a že poznám velmi brzy a už po několika málo větách studenta, který skutečně má hluboký zájem o vědní disciplínu, který nestuduje jenom z učebnic, ale čte si i sám a co je na něm, čím se liší od těch ostatních, tento student? No to je právě argumentace, která je založena nejen na prostudování předepsaných učebnic. Takže to není takový ten nabiflenec, ale vede s váma dialog a vy vidíte, že zatím něco je. Že o mnoha ekonomických věcech ví třeba i daleko více než já. Ono, ekonomové mají věci rádi, takže jako vědí si je vysvětlit, případně naplánovat, a někdy se ekonomům přihodí něco nečekaného. Třeba vy jste někde uvedl, že se svoji paní poznal v tramvaji číslo 9. A to je pravda. To byla láska na první pohled, nebo jak to tehdy bylo? Ne. To je pravda. To bylo cestou z Vysoké školy ekonomické, která byla v té době na náměstí Gustava Klimenta. Dneska se to náměstí jmenuje Winstona Churchilla, je na Praze 3. A jeli jsme stejnou tramvají na Jarov a já už jsem si tu svoji manželku tak vizuálně obhlédl a tak jsem ji okukoval. A protože já jsem nesmělý, tomu nebudete věřit, ale já jsem hrozně nesmělý. A tam jsem teprve našel to téma k hovoru v té tramvaji. Takže to byl ten průlom, proto si to dodnes pamatujete. Ano. Pořád si sdílím jednu domácnost. Ano. A to téma si pamatujete? Bylo ekonomické? Asi ne. Představte si to první téma, to jim musel vzpomínat, ale druhé téma si pamatuju naprosto jistě. To jsem jí potkal znovu v té tramvaji a ona jela domů s taškou plnou paprik, které tehdy měla rodiče v Podbořanech, tak které tam asi tehdy nebyly, a nebo oni si je nevypěstovali a ona vezla domů papriky a já jsem jí s tou taškou zase pomáhal z té tramvaje do školy. A dostal se chuť na léčo možná. Teďka patříte dokonce do skupiny, která se jmenuje ESO, ekonomická skupina odborníků, která bude radit s vizí a programem ODS. Myslíte si, že to je úplně v pořádku, když představitel akademické obce jakoby pomáhá jedné politické straně? Jak to vnímáte? Co byste řekl na takovou námitku, která už se objevuje různě v komentářích? Už se objevila. Jasně. Mě to ještě nedostihlo. já se domnívám, že to u mě není problém. Jednak proto, že já jsem názorově značně profilován a mé názory si myslím, že nejsou pro nikoho překvapení. Kdyby měli zájem o vaše názory i jiní, tak byste se nebránil. Tak mě žádná jiná strana neoslovila s takovou nabídkou. To musím říct, žádná jiná strana mě neoslovila. A pak jsem byl velmi pozitivně naladěn ze spolupráce v NERVu. To bylo to. Ano. A musím vám říct, že spolupráce s Mirkem Topolánkem a tehdy i například s panem ministrem Kalouskem byla pro mě velmi inspirativní. A tak jsem na oslovení Mirka Topolánka samozřejmě kývnul. Jo. A věříte tomu, že se bude ODSka řídit radami expertů? Má kousek do voleb. Vy nebudete radit jenom to, na co naberou voliče, že jo? To ne. To určitě ne. Právě zkušenost NERVu a respekt k našim názorům, které například zabránili zavedení šrotovného, myslím si, že jsme velmi pozitivně ovlivnili také
české předsednictví a to v otázce boje proti krizi, kdy jsme zdůrazňovali velmi, velmi silně, že nástrojem nesmí být protekcionistická opatření. To bylo poučení z krize 29 až 33. A to se mi, to nebylo populární téma, s kterým šel tehdy Mirek Topolánek, jel do Bruselu a musím vám říci, že tam tehdy uspěl. Možná, že si pamatujete, to byla reakce v té době na prezidenta Sarkozyho, který prosazoval, že pomáhat se bude pouze těm francouzským firmám, které jsou ve Francii, ne automobilkám francouzským, které jsou v Česku například. A Mirek Topolánek a česká vláda tehdy byla schopná toto argumentačně přebít a to bylo velmi cenné. Vy sbíráte obrazy, jak jsem se dozvěděl. A před rokem jsem se ocenil také v situaci, kdy jste zjistil, že máte padělek od malíře Pravoslava Kotíka. Pak jste si koupil ještě jeden obraz, ten byl dražší. A pak jste měl teda dva obrazy. Teď po roce máte dva originály nebo dva padělky. Jak jste dopadl vlastně? Pořád jsem na tom stejně. Mám teda dva obrazy, které jsou téměř identické. A jeden je originál a druhý je padělek. A už je to u obou jisté teda? Už je to u obou jisté, ale to bylo jisté od samého počátku. Nyní akorát víme to, že máme posudek nejen z Národní galerie, ale i posudek z kriminalistického ústavu, který potvrzuje. Vlastně já jsem říkal, že sbíráte, ale vy dražíte obrazy, což je samo o sobě zajímavý. Jsou obrazy pro vás investice, nebo vás baví ten adrenalin, když někde dražíte obraz? Tak s vámi? To mě právě nebaví. Ne, já nedražím nikdy téměř. Aha, já jsem myslel, že jste nějaké vydražil ty obrazy. Jo. Vydražil. A tak to je výjimečná věc, když jste dražil. Takže obrazy velmi, jsou velmi výjimečná. Pro velmi vás výjimečná. Co jsou pro vás obrazy? Investice nebo Jsou investicí, ale více než investicí, tak jsou prostě pro mě estetickým zážitkem. To znamená, já si pořizuju obrazy většinou z míst, která znám, a většinou jsou to místa ve Slezsku a na Moravě, ale teďka i místa, která mám rád tady a to je Posázaví. A pak témata, která mě zajímají. Ale takové fandovství tomu člověk propadne a pak má těch obrazů spousty. Ale já jsem tomu nepropadl, ne, já jich nemám spousty. Máte jich spousty. Tak akorát, takže můžete ano. Se na všechny podívat někde doma ano, nebo ano. Kde je máte. Vejdou se do jedné místnosti. Aha, tak to je takový uměřený, příležitostný koníček. Ještě k tomu, malinko k tomu padělání, je to rozšířený jev? Jste teďka už, poučilo vás to nějak, bojíte se už teďka jít do nějakých nových obrazů? Bojím se. Obávám se, že se jedná o hodně rozšířený jev v České republice. To není jenom můj případ, těch případů se poté otevřela celá řada. Zajímavé je, že se ty případy, ty se daří jen velmi těžce šetřit a to z toho důvodu, že tady bych si možná trošku i postěžoval na policii České republiky, že možná, že není ani chuť ty věci dotahovat do konce. Mm-hmm. Například v případě, kdy jsou vrácené padělky a zkoumat dál, co ten galerista dál s tím padělkem udělal. Kdybyste si měl nebo mohl vybrat. Měl byste neomezené možnosti a mohl byste si vybrat nějaký obraz, pokud možno originál, nepadělaný, který byste chtěl mít doma. Vy jako profesí ekonom máte nějaký představu, co by to bylo za obraz? Kdybyste měl neomezené možnosti, nebyl byste omezen tím, jestli je dostupný a kolik stojí? No, já bych si teďka, co bych chtěl, tak bych si chtěl koupit obraz s míst, kam jezdím na kole a to je povodí Sázavy v oblasti Čtyřkol z Lenic. Aha. Jo, to je místo, které mě teďka zajímá. Tak snad ho někdo namaloval. Určitě. A malovalo tam několik dobrých malířů. Takže to si můžete splnit, toto přání. To si můžete splnit. To byl děkan Národohospodářské fakulty Vysoké školy ekonomické, docent Jiří Švarc. Děkuji, že jste k nám přišel. Přeji vám hezký večer. Naschledanou. Díky. Naschledanou.
A zítra tu přivítám hlavního ekonoma České spořitelny, bývalého viceguvernéra a guvernéra Centrální banky Pavla Kysilku. Pěkný večer.